Jeden z nejvýznamnějších mexických svátků je Den mrtvých, obdoba našich dušiček. Podle lidové pověsti mají zesnulí povoleno od nejvyšších bohů jednou ročně navštívit přátele a příbuzné. Mexičané věří, že duše zemřelých dětí přicházejí 1. listopadu a duše dospělých 2. listopadu. Slavnosti se konají doslova po celém Mexiku. Trhové stánky jsou naloženy nepřeberným množstvím cukrových figurek, keramiky, svíček, květin, speciálně přichystaných pokrmů a hraček ve tvaru koster. Lebky a kostry se dělají z cukru, plechu, dřeva, papíru, hlíny a kostí. Mexičané se chystají na tento den týdny dopředu. Umělci pořádají vernisáže, kde opěvují smrt s humorem jim vlastním. Jak řekl Octavio Paz, Mexičanovi je smrt důvěrně známá. Vtipkuje o ní, laská ji, uléhá s ní, oslavuje ji. Vzhledem k tomu, že na každé vernisáži je opravdu plno, všichni výtvarníci považují za prestiž moci vystavovat i svá dílka. 2. listopadu ráno vyrážejí celé rodiny v přeplněných autech na hřbitov. Usadí se kolem hrobu do židlí a začíná celodenní piknik. V průběhu tohoto mejdánku celý hrob polévají vodou, čistí a zdobí. K tomu popíjejí pivko a cpou se všemožnými tortilami a chipsy. Aby mrtvé pobavili, hraje pro ně celá rodina jejich oblíbené písničky. Ti movitější mají objednanou profesionální kapelu. Pravdou je, že bělocha na takovém místě nepotkáte, proto když jsem se tam objevila, byl to pro ně doslova šok. Problém nastal ve chvíli, kdy jsem nechtěně začala točit mafiánskou rodinku, která si myslela, že jsem americká agentka a chci si je zařadit do sbírky Wanted. Bez jediného slova mi jejich guardaespaldas, což je osobní strážce, ukázal, jak bych mohla skončit, pokud nepřestanu. Naštěstí jsem sebou měla místního kamaráda, který jim vysvětlil, že jsem z velmi vzdálené země jménem Čechoslovákia. Kolty zůstaly schované a já musela na důkaz přátelství zasednout do rodinného kruhu. Byla jsem pro ně velká atrakce, hlavně díky svým blond vlasům a modrým očím. Já osobně jsem ze sebe nemohla strachy vymáčknout ani slovo a jediné, co jsem dokázala, se na ně usmívat jako idiot. Fakt jsem ještě nechtěla umřít. Při odchodu mě na jednom hrobě pobavila následující věta. Umřel jsi a je ti dobře. A mě konečně taky. Myslím, že je to přesné vyjádření, jak Mexičané vnímají smrt. Příště se podíváme, jak bydlí bohatí Mexičané a jak tráví svůj volný čas. Pro srovnání nakoukneme i do života těch chudších.